Travím vás, kamarádi, mě říkají Dago a učím lidi techniky přežití v krizových situacích. Dovoluji si vás pozvat k dalšímu videu poměrně po delší době, protože začátek stejně jako konec roku, toho předešlého, tak i začátek toho nového byl pro mě poměrně hektický. Kromě toho, že jsem měl umrtí v rodině, tak jsem získal poměrně zajímavou zakázku, takže hodně teďka jezdím, jezdím mimo bydliště, mimo svoje běžné teritorium a nemám tolik času na nahrávání, nicméně doufám, že se to zase změní. Doufám, že najdu zase nějaký proluky časový, kdybych vám mohl po chvilkách nahrávat další videa. Dneska bych vás chtěl seznámit s jednou takovou zajímavou věcí, která je okupová svíčka. pochází to z Ukrajiny, nebo ten, ten záměr na, to, na tohleto video, seznámit vás s tou zajímavostí, tak pochází vlastně z ukrajinské fronty. Je to věc, která je tam hodně využívaná, je to věc, která se vyrábí v Evropě pro ukrajinské vojáky po stovkách až tisících kusů, řekl bych měsíčně až týdně, a z mého pohledu je to poměrně kontroverzní věc a chtěl bych vám tady uvíst pro i proti této té drobnosti na přežití. Není to rozhodně ukrajinský vynález, je to vynález už snad z první světové války, v druhé světové válce to třeba bylo distribuované běžně i jako tovární výroba, byly to takové svičky v takových kartonových kelímkách s poměrně silným knotem, poměrně malinký a vlastně distribuovali, se vojákům Wehrmachtu na nějaký ohřátí rukou, na nějaký ohřátí vody v hrnečku, na krátkodobý posvícení ve formě svíčky a v tom konfliktu na té Ukrajině, tak je to používaný teďka poměrně hojně z jednoho důvodu, ani ne, že by to byla tak úžasná záležitost, ale protože pomalu celá Evropa se hecla a vyrábí pro ty ukrajinské vojáky v rámci nějaké té humanitární pomoci a dodávek toho výstroje, materiálu, potravín a různých těchto těch věcí, tak vlastně vyrábí to kde jaká maminka v Evropě. Nevím, jak moc je to známý v České republice, jak moc je to spopularizovaný, ale třeba v Polsku se toho dělají skutečně kvanta, že tam vzniklo hodně firem, který vozí, který vozí, na tu Ukrajinu vlastně pomoc, humanitární pomoc, potraviny, zdravotnické vybavení a vlastně ty maminy se do toho zapojili a dělají ty svíčky doma pro ty vojáky a takže vlastně vždycky, když tam jdou nějaké dodávky nebo nákladějáky s tou humanitární pomocí, tak vezou i mnoho, mnoho krabíc těch, těch okopových svíček. Není to vynález ukrajinské fronty, jak říkám, používal se to už v 2 válce, používal se to i v Jugoslávii, i když ne tolik tam ty nějaké frontové linie nebyly zas tak časté, ale používal se to třeba v různých bunkrech, v různých zemljankách, ale víceméně okrajově. Teďka skutečně tak, jak v tom Polsku se toho dělají kvanta, tak i na té Ukrajině se toho dělají kvanta v těch částech té země, které nejsou tolik zasažené tou válkou, které jsou daleko od té frontové linie a vlastně je tam relativní dostatek těch potravin a dostatek i těch komponentů, ze kterých se ty svičky vyrábějí. Takže i tam vlastně ti lidi, zejména nějaký ty ženy, maminky nebo mladí, mladí ženy, kteří chcou mít pocit, že pomáhají těm ukrajinským bojovníkům z toho jejich pohledu, těm hrdinům, tak se snaží ty svíčky vyrábět, sdílí se ty návody různě na internetu, na YouTube. A mně to trošku připomíná takový ten boom, který byl tady, když začínal covid a když vlastně lidi začínali vyrábět své pomocí roušky, šili se vlastně doma roušky, tak to byl taky takový boom, obrovská móda a byly maminky, které těch roušek produkovali desítky až stovky a pak se to snažili rozdat po těch známech, aby prostě měli pocit, že jsou platní a že bojují proti té nemoci. A stejně tak, já se zaměřím hlavně na tu Ukrajinu, stejně tak tam je spousta žen, které chcou nějakým způsobem pomoci těm svým vojákům, zejména i touhletou formou, která relativně je ne, je nic nestojí, samozřejmě ty komponenty se musí sehnat, musí se koupit. Je na to relativně velká potřeba času na ty svičky udělat, ale prostě ty, ty ukrajinské ženy si chcou připadat, že aspoň takhle třeba i trošku brání tu svoji zem, i tak trošku pomáhají těm svým hrdinům, těm svým vojákům. Já se tady zastavím na takový zase krátký disclaimer, nebo nevím, jak to chci říct, jak, jak, to můžu říct. V první řadě je docela dobrý, abych řekl, že vždycky v těchto těch videích, zejména o té válce, tak vám budu říkat jenom svoje názory, jenom čistě svoje subjektivní pocity. Neváže se to na žádné skupiny, na žádné organizace, na žádné bezpečnostní složky, ani na žádné státní instituce, na žádný jakýkoliv instituce, se kterými jsem v minulosti třeba spolupracoval. V současné době teoreticky mohu spolupracovat, anebo v budoucnu třeba bych spolupracovat mohl. Tyhle ty videa se týkají čistě mých subjektivních osobních názorů. To za prvé. A druhý takový disclaimer je, že já si tu válku mezi Ruskem a Ukrajinou neberu osobně, nehledám v té válce ani přítele, ani nepřítele. Svým způsobem je to pro mě možnost na určitý zaměstnání, to možná vám vysvětlím v nějakých jiných videích, když o to jednou v budoucnu bude zájem. Necítím se povolaný k tomu, abych určoval, kde je dobro, kde je zlo, nebo abych určoval, kolik procent dobra a kolik procent zla je na té které straně. Jednoznačně musím říct, že s tím postupem těch ruských vojsk, hlavně v tom začátku s tím vpádem, nebo s tou agresí, teď je takové populární slovo, s tím začátkem těch vojenských operací, tak já nesouhlasím. Myslím si, že to šlo vyřešit, že ještě pořád tam byly různé jiné cesty nějakého politického řešení, i nějak, ve smyslu nějakého podplacení, nějakého sveržení vlády, nastolení jiné, cokoliv by bylo lepšího, než aby tam umírali ti lidi nesouhlasím s tím konfliktem. Nicméně to neznamená, že bych se přiklánil na jednu nebo na druhou stranu. To je asi všechno, co k, tomu, co k tomu můžu říct. A vždycky, když vám budu tady tyhle videa říkat, tak ze své vůle bych vám rád přinášel jenom hlavně takový ty bojový pohledy těch konkrétních, konkrétních Doporučení, co se dá využít třeba někdy v nějaké budoucnosti, třeba pro ochranu České republiky, kdyby to bylo někdy potřeba, anebo pro nějaké individuální přežití, když by se dostali do nějakých krizových situací. A stejně to se týká i těch zákopových svíček. Tak doufám, že tohleto video přijmete tak, jak vám ho nabízím, s velkou pokorou. Chtěl bych vám ukázat nějaké technické věci a skutečně se nepovažuji za povolaného k tomu abych vám tady kázal, kdo je v tomhle konfliktu dobrý nebo špatný, nebo ke komu se máte přiklonit. Většinou jste tady zodpovědní lidi, velmi často dospělí lidi, a i pokud nejste podle zákona dospělí, tak určitě jste rozumí lidi a jste schopní si udělat názor sami. A já respektuju jakýkoliv pohled na tenhle ten konflikt, pokud je pokud je předkládaný věcně, vyargumentovaný a pokud přímo neubližuje nebo nenapadá nějaký oponent nebo nějaký druhý lidi. A jak se v tom konfliktu ke komu přikloníte, je čistě vaše věc. Tak, beru, beru, do rukou první okopovou svíčku, kterou jsem dovezl. Je to, o co vůbec jde? Je to v podstatě stará konzerva, je to od nějakého prostě masa nebo, nebo čehokoliv, která je naplněná, nevím, jestli to bude úplně dobře vidět, která je vlastně naplněná stočeným kartonem. Vyrábí se to tak, že se ustříhne z kartonu, což je krabice, vlní vlnitá lepenka, ustříhne se z ní průh, který je zhruba široký, jak ta konzerva, stočí se, stočí se do takové spirály a ta se vsune ta se dovnitř do té plechovky, čisté, a pokud možno. Vsune se, vsune se do tohoto prostoru, v ideálním případě se tady uřízne ještě pásek delší, delší lepenky, ze které se stočí, stočí, ten střed, dá se to vlastně dovnitř a celý se to zalije rozpuštěným voskem. A potom se to nechá zatunout a ta okopová svíčka je hotová. V ideálním nebo ve správném případě by se vlastně na tohle to měli používat. Ta svíčka by v podstatě neměla mít žádnou, ne že hodnotu, ale žádnou výrobní cenu, protože by se na to měli používat naprosté zbytky, které člověk někde najde na smetišti a není není pro ně jinýho využití, nějaký, nějaký starý plechovky od konzerv, ten karton, který se vlastně vmontuje do toho a zbytky vosku, které jsou třeba použitý z nějakých vypálených svíček, ze zbytků, který se vyšťárají vlastně z těch svíček, které dohořely a ještě tam třeba dole jsou, ale ještě jsou tam prostě dole zbytky buď nějakého to stuženého tuku nebo parafinu nebo prostě to, na co ta svíčka hořela. K čemu se ta svíčka v ideálně používá nebo k čemu by se používat měla. Používají to vojáci v zimním období, v zákopech, v okopech, když si nemůžou udělat klasický nůž, když si nemůžou udělat klasický oheň, který by byl zbytečně velký, nebylo by na něho palivo, přitahoval by velkou pozornost, tak, tak ta svíčka se vlastně zapálí a ten vyhořívající voz tak dělá poměrně, já vám to zase ukážu v nějakým jiném videu, protože pak si vezmu tyhle ty ukrajinské svíčky sebou a někde jako nějakou, jak se to řekne, kulisu, aby to vypadalo pěkně, tak je zapálím a necháme prostě vyhořet, když se třeba budu věnovat nějakému jinému tématu, abyste to viděli. je na té svíčce teoreticky by se dal ohřát, když je někde voják skrčený nějakým okopu v zákopu zapálí si to, bude to vidět, no aspoň trošku, dá si k tomu ruce, může se ohřát, on ten plamen je takový šeliakej, je poměrně intenzivní z toho vosku, takže nezhasne to mírný vítr. Když se to dá mezi třeba dvě cihly, nebo si to zakope, udělá se dolík v zemi, položí se to v zemi, tak vlastně se na to dá postavit nějaký ešus a hořát se tam voda nebo hrníček. Je to prostě zdroj, zdroj paliva a ta svíčka podle velikosti tak by měla hořet 2 až 6 hodin, což jsou takové teoretické věci, které se uvádějí až pocud, pokud to říkám, tak to zní, nebo ještě takhle, dělají se různý, dělají se různý, ti Ukrajinci dělají různé velikostí velikosti a různé kvality. Tady bych asi skončil s těma samýma kladama, teď bych trošku řekl ty zápory. Jak jsem řekl, na internetu je to obrovský boom, vyrábějí to, to, ty maminy nebo prostě ženy, které chcou pomoct těm svým vojákům. A pokud se vám, zdám, že ta, pokud se vám zdá, že, že tady ty ukrajinské vojáky moc preferuju, tak je to proto, že mluvím tím jejich myšlenkovým pochodem, proč to ty ženy jako dělají. Já to nějak neobhajuju, nějak neglorifikuju, jenom vám to prostě vysvětluju, proč ty ženy chtějí pomáhat třeba těm svým Vojákům, někde na frontě, když ne, nemůžou nějak jinak, za druhé světové války psali německy ženy, nacistům třeba do, eh, nacistům, těm příslušníkům toho Wehrmachtu nějaký dopisy, můj neznámý vojáků, chtěla bych tě potěšit. Eh, je to hodně psychologií, o psychologii, že vlastně zastí ti vojáci, kteří jsou někde v tom náporu v té první linie, tak je to samozřejmě taky potěší, když dostanou nějaký takovýhle dárek, třeba někde z toho v úvozovkách domova nebo někde z toho, z toho týlu, je k tomu ještě přiložený třeba nějaký vzkaz, oni pak ještě píšou třeba na to fixa, mají různý vzkazy a je to hodně o tom psychologickém efektu. Z mého pohledu ty svíčky nejsou až, až zas tak funkční, jak se o nich říká a naprosto zásadní je tam ten psychologický efekt. Jednak ty ženy se cítí dobře, je to hodně protistresový, že mají pocit, že aspoň tu válku trošku můžou nějak ovlivnit v ten svůj prospěch, že nesedí ho jenom pasivně, nenechají na sebe dopadat ty rakety, neprožívají ten stres z toho, co s těma bude, ale že, že, mají pocit, že aspoň touhletou výrobou těch svíček, že se můžou nějak zapojit z toho jejich pohledu, tím přiblížit to vítězství té Ukrajiny. Teď bych skončil všechny ty. Jo, takže Obrovské množství těch svíček jezdí na frontu, i když ti vojáci, kteří se snaží pravidelně používat, tak vědí, že ta kvalita není vůbec dobrá, není to to, co by to třeba úplně čekali, ale není potřeba to nějak... To, co vám budu říkat tady, tak jak třeba ty svíčky případně zlepšit, nebo jak použít nějaké alternativy, které jsou daleko levnější, daleko lepší, ale... Tam v té Ukrajině se to zase tak příliš nepreferuje, protože nech, nechtějí brát ženám nebo vůbec těm lidem, kteří to vyrábí, tak nechtějí brát takový ten pocit, že jsou platní, nechtějí je za to kritizovat. Prostě ten psychologický efekt je, je zásadní. Když taková svíčka přijde na tu frontu, tak oni to rozdají těm vojákům, kteří jdou do té první linie, do těch, prvních, do těch zákupů, kde se samozřejmě oheň dělat nesmí. A takový voják tu svíčku zapálí a ta svíčka buď hoří, anebo nehoří jsou totiž svičky hodně různé kvality a Hodně tam záleží na tom, jak je ta konzerva vysoká, jaký to palivo bylo použité, jestli, je to, je to nějaký tuk ze svíček, jestli je to nějaký parafín, jestli je to nějaká směs, z jakých svíček to je, jestli zvonech, hodně, hodně, o, té kvalitě, hodně o té kvalitě to je. Dál, dál je hodně důležité, jak je tam použitý ten karton, protože Některé kartony jsou takový hodně tlustý, hodně saví. to je třeba pětivrstvá lepenka, nebo mají ty, ta, ty, vlny, ty vlnky té lepenky, jsou takový větší, takže se tam dobře tím ten parafin prosákne a dobře se tam dostává vzduch, takže ta konzerva poměrně dlouho, nebo ta svíčka okopová poměrně dlouho hoří, dá se na tom skutečně uvařit, dělá to takový bohatý plamen. A ty negativá se objevují hlavně potom, když už ta svíčka hoří, třeba hodinu a díl, tak samozřejmě vyhoří ten prvotní vosk, ten další je tady. A jak se to dostane k tomu kartonu? Tak každý oheň je závislej na palivu, na zápalné teplotě, aby to chytlo, a samozřejmě na kyslíku, na, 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 na přístupu vzduchu. A když už to z té konzervy začne vyhořívat, a ona je poměrně třeba vysoká, dělají se i vyšší. Dělají se třeba i takovýhle, svičky, svíčky, protože lidem to víc připomíná nějaký hrobový svíčky pohřební, takže vlastně ten karton, karton třeba narvou tady do tohohle. A to je už pak úplně tragédie. Později vysvětlím. Takže vlastně vyhoří ta prvotní vrstva toho parafinu nebo toho paliva. Dostane se to třeba 2-3 cm pod to. Tam už se velice špatně dostává vzduch. Ten odhořívající karton tak vytvoří i takovou vrstvu popela, která je tam. Ten te, tekutý parafín tím nijak extra jako nestoupá, protože ten karton není, nemá takovou dobrou savost, jak třeba knot. Že třeba když je bavlněný knot nebo nějaký přírodní knot, tak ten samozřejmě nasaje nasaje toho parafinu až několik milimetrů, až třeba půl centimetru, je schopný to natáhnout, ten rozpuštěný parafin a ten pak dobře hoří. A ten papír, by to vypadá, že je to dobré to, tak není. On ten parafin tolik jako nevytáhne tím zlináním a pak to velice špatně hoří. Takže tam pak vznikne nějaká jako vrstva toho ohořelého parafinu, ohořelého kartonu. Na některém místě třeba ten plaminek je, hoří, na některém místě už není a jenom to kouří hodně, hodně vlastně ten parafín se nedokonale spaluje, vzniká ten kouř, který jednak člověka může prozradit, když třeba letí dron potom nad zákopama a byť to třeba kouří málo, tak to třeba málo kdo ví, ale když třeba letí dron a někdo tam jako kouří i jenom cigaretu, tak nad ním, pokud se vzduch moc nehýbe, není, není, tam velký průván, není tam velký jako prostě pojí, větru, tak nad ním vzniká takový trošku namodralý obláček, ono třeba ani sám tolik jako nevidí, a ten dron, když letí pozorovací a má trošku lepší kameru, tak samozřejmě vidí, že je tam takový trošičku jiný vzduch, takový zašedlej nebo zamodralej, že tam prostě vzniká kouř. A tohle to dělá obyčejná cigarena, cigareta. Ne na to, že tady tahle ta zákupová svice, která když prostě dohořívá, tak poměrně hodně kouří. Ti vojáci už to pak většinou třeba sfouknou, jednou použijou to třeba jednou na ohřání jídla, že třeba to hoří 20 minut, pak už to sfouknou, vydloubou to z toho ven a pak to někde v, zázemí vlastně tím třeba rozdělávají oheň, že je to vlastně nasáklý karton, použije se to místo podpalovače, když není úplně ideálně suchý dřevo. Ale ta svíčka vlastně třeba ze dvou třetin nebo z poloviny prostě nevýhoří, není funkční tak, jak by měla. To je jedna velká nevýhoda toho, že to může jednak špatně hoří, jednak může prozradit tím kouřem, Samozřejmě ten kouř je nepříjemný, když ho má člověk vdechovat. Když je to v nějakém okopu, který je otevřený, tak to samozřejmě není problém. Ale když by si to chtěl člověk zapálit v nebo v nějakém krytém okopu, anebo si těch svíček zapálit třeba víc, dvě, tři, aby se u toho ohřáli vojáci jako imitace ohně, tak samozřejmě oni vdechují ten kouř a ten kouř to je nedokonale spálený parafín, to je jak kdybyste byli v podstatě u nějakého nějakého naftového, naftového vozidla, protože parafín je vlastně na ropná báze, je to jeden z produktů vyráběnej z ropy a je to velice škodlivý, je to karcinogenní, co k tomu říkat, co k tomu říkat jinýho. Takže to je další velice velká nepříjemnost tady téhleté svíčky, té okopové. Další problém, který vzniká zejména v těch uzavřených prostorech, když je nějaká třeba zemlianka nebo krytý okop, krytý zákop, kde třeba úplně neproudí vzduch, když je, když je ta velká zima, tak samozřejmě ti vojáci tam snaží dát nějaký závěsy nebo nějaký improvizovaný dvířka, nějaký zábrany, aby jim tam neproudil ten ledový vzduch a zapálil si třeba tři, čtyři svíce aby se jim tam ta teplota trošku dostala nad bod mrazu nebo na nějakou komfortnější teplotu, protože on skutečně s tou může být poměrně dobrý, dobrý plamen, třeba hodinku, dvě. Když potom oni třeba jako usnou a ty svíčky dohoří a dohoří do, do, do té kritické teploty, kdy už ten plamen víceméně bojuje, už půlka třeba té svíčky kouří, už se to nedokonale spaluje, tak ta svíčka začne produkovat velké množství oxidu uhelnatého, který samozřejmě může způsobovat bolesti hlavy a pokud ta koncentrace v tom uzavřeném prostoru dosáhne určitého nějakého stupně, tak samozřejmě člověk může zmalátnět, může být neschopný se z toho prostoru už dostat a může se normálně otrávit. A toto jsou věci, které se tam už třeba jako staly. Takže někteří ti lidi ty svíčky nemají rádi, když prostě něco podobného prožili. Když třeba Ono úplně stačí, když jdete spát do nějaké zemlianky, do nějakého bunkru a místo toho, že třeba máte 3 hodiny čas na spánek, 4 hodiny, když máte jako hodně dobrý, dobrý čas, tak místo, abyste stali relativně odpočetí, tak stanete s obrovskou migrénou, s, obrovskou, s, obrovským bolením hlavy. Jste naprosto nevýkonní, protože máte červený krmínky, zasycený oxidem uhelnatým a je to prostě problém. Takže i proto někteří ti vojáci tyhle ty svíčky svičky prostě nepoužívají. Vidím, je tam vozí právě ti v rámci té, toho zásobování, té humanitární pomoci a prostě neradě je používají. Další věc, která není až zas tak častá, ale byly případy, které už se tam taky staly, že vlastně ta svíčka se dá výborně použít, výborně v uvozovkách, je tam obrovské riziko sabotáže. Když oni jim to přiváží z celé Evropy, dělá se to v Ukrajině, dělá se to v Polsku, nevím, jestli třeba u nás, myslím si, že taky, taky mi někdo říkal, že někde na nějaké škole nebo tak, že, že tam chodí nějaký lidi a vlastně vysvětlují těm dětem, že vlastně se ty svíčky dají vyrobit. Tak oni je potom vyrábí a pak je třeba předají nějaké té humanitární organizaci nebo nějaké skupině, která tam jede a vlastně jim to tam odváží. Tak vlastně není vůbec přehled, kdo je vyrábí a jak jsou ty svíčky kvalitně vyrobeny. Nejenom, že ta svíčka může být jedovatá tím způsobem, že vlastně se pálí ten parafin nedokonale, vzniká oxid uhelnatý a vznikají i ty produkty nedokonalého spalování vlastně té, té ropné báze, což je rekominotvorný, vzniká obrovské množství sazí který v první řadě, když si na to dáte třeba ešus a chcete si jako nad tím něco ohřát a ono to hoří, tak on, je, on pak může být, že ta svíčka když nedokonale hoří, tak ze spoda je úplně plný sazí a nemůžete ho jenom tak jednoduše si ho třeba vzít, vzít, do sumky nebo strčit zpátky do batohu. Máte to okamžitě špinavý a už to z toho prostě nedostanete, pokud někdy v budoucnu si to nevyperete. Když si to strčíte do batohu, tak prostě vám tam přibývají takový mastní saze. Máte o to potom všechno špinavý. Není to samozřejmě, není to samozřejmě dobrý jenom ještě, když, než odbočím od těch sabotáží, tak vlastně samozřejmě i ty saze, jak to dělá, nejenom, že i z, z toho kartonu samotného, tak je vlastně popel, který poletuje, vdechujete, vdechujete ho a ještě elektrostaticky přitahovaný k různým předmětům, k umělým vláknům, k plastovým nějakým věcem. Tak samozřejmě i ty saze z toho, když jako hřijou, tak vytvářel takový velmi, velmi jemný, saze, prostě jsou takové velmi jemné částečky smogový a vlastně vy potom jste někde v nějakém uzavřeném prostoru, v nějakém okopu, v nějaké zemliance. nejenom, že dýcháte při tím samotným hoření, ale oni se potom usazují na stěnách, kdekoliv na výstroj a kdykoliv pohnete s nějakou dekou, s nějakým spacákem, tak nejenom, že to pořád dýcháte a vlastně vám to ničí plice, ale vlastně to třeba i je to elektrostaticky přitávované k nějaké optice, takže na nějaké dalekohledy, na nějaké puškohledy, prostě jakékoliv, di, jakékoliv dioptrický zařízení, noční vidění, cokoliv kamery v dronu, tak vlastně to, to se dá na tu čočku špiníu, zhoršuje ten výhled a prostě je to další taková věc, kdy ta svička může víc uškodit než pomocí k té sabotáži. Byly to ojedinělé případy, ale stalo se, že někdo vlastně třeba zejména do těch větších svíček tak do toho naimplementoval nějakou výbušku z nějaké pyrotechniky, možná dětské, to se dá běžně koupit, nevím, nevím, jako tak, takhle přesné informace nemám, ale prostě se stalo, že ti vojáci třeba tu svíčku zapálili a ona po určité době explodovala nějakým takovým mírným třeskem, rozhodila jednak ten hor horkej horký vosk, rozhodila vlastně kolem sebe ty, ty zbytky toho kartonu a kolikrát tam třeba i byly nějaké nějaká nasypaná pyrotechnika, jak třeba bývá v těch, když se střílí na Silvestra nějaká raketa, že vyletí a prskne a vlastně padají ty hvězdičky takový, tak to když potom bylo nasypané v tom a vybuchlo to, tak to samozřejmě rozhodilo potom okolí nějaké hořící, hořící kousičky, které propálili výstroj, mohli udělat nějaký drobný popálení, popálení, a samozřejmě pokud tam byly hořlavé věci, tak mohli chytit i nějaké maskovací sítě, pokud, nebyli, pokud neměli tu protipožární úpravu a prostě ničilo to vý, výstroj, vystresovalo to ti lidi, ty lidi. Tohle to se stalo v několika případech, že prostě nikdy, neví, nikdy nevíte, kdo tu svíčku vyráběl a co je v ní obsažený. Druhá věc, kterou tady nechci příliš zmiňovat, tak samozřejmě existuje taková chemikálie, která když se, když se ten papír, ten, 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 karton, když se něj e, jakoby napustí, nechá se to vyschnout a potom se vlastně použije do té svíčky, tak když to, se to potom zapálí, tak ta svíčka vlastně ty vypary, které z ní jdou, tak jsou jedovatý. A může to způsobit zdravotní problémy v uzavřeném prostoru, to může člověka nebo i tu posádku toho okopu ty lidi prostě zabít, pokud to hoří dostatečně dlouho. Nebudu se tady zmiňovat o tom, která ta, která ta chemikálie to je. Jde mi o to, že kdybyste se někdy v budoucnu dostali do nějakého prostředí, kdy budete muset bojovat a někdo vám bude nabízet tyhle ty svíčky, tak to riziko je možná relativně malý, ale je. Já osobně bych věřil svíčce jenom, jenom takové, kterou si vlastně vyrobím sám. A jak z toho ven? V první řadě největší to, největší to, riziko nebo největší problém s těma svíčkama je, že nehoří tak dobře celé té své životnosti, jak to vypadá, jak se to někdy ukazuje na YouTube, kde se to vlastně zapálí a ukazuje se ten prvotní plamen, když hoří ten, když hoří ten, ten vršek, který je, je tam dobrý přístup vzduchu a je to vlastně prosáklý tím voskem, tím parafinem, hoří to výborně, dělá to krásný plamen jak tu svíčku upravit, aby hořila, vyhořila až prostě do konce a dávala dobrý plamen. V první řadě použít kvalitní materiál, v druhé řadě zamyslete se, zamyslete se nad tím, co dělá ten plamen. Je to ten, to palivo, ten parafín. Plechovka drží jenom ten tvar a ten vosk, ten, ten karton je vlastně držák na ten parafín. Toho kartonu tam vůbec nemusí být tolik. Když to uděláte do téhle podoby, do té spirály a nervete to tam, tak podstatně omezíte množství vzduchu, který se potom dostává k tomu palivu. Daleko lepší je použít třeba tady takovejhle, tady takovejdle tvar. Z toho kartonu je udělaná jenom taková mřížka. Vidíte, že tam toho vosku, toho parafínu se vejde daleko víc a pokud hoří takováhle svíce, tak vlastně Toto funguje jako knot a vlastně na tom je takový poměrně vysoký plamen a v podstatě ta svíčka je schopná dohořet až úplně na dno. Protože i když ten knot, vlastně ten, ten karton ubývá, on, on prostě hoří zhruba 3 mm, když bych to tak řekl, 3 mm nad tou hladinou toho rozpuštěného parafinu a tím, jak on jako uhořivá, tak vlastně se z toho odděluje ten popel. Krásně je pořád přístup toho vzduchu k, té, k, k tomu parafinu, k té hladině toho parafinu a krásně to dohoří skoro až na konec. Pokud byste si to někdy vyráběli sami, třeba do, do nějakých preperských zásob, vím, že je to poměrně oblíbený a lidi vyrábějí hlavně tyhle ty typy, ale tohle je za mě daleko lepší konstrukce, pokud chcete ten parafin využít skutečně ne až úplně konce, ale většinu do parafinu. Další věc je, že taková svíčka může hořet až několik hodin a je otázka, jestli je to vůbec důležité, aby někde hořila svíčka několik hodin. Protože když to sfouknete, pak to následně chcete zapalovat, tak není to úplně tak komfortní, když prostě použijete potom další svíčku. Takže kolikrát úplně stačí použít třeba jenom poloviční vlastně velikost té konzervy. Pak to vypadá nějakým takovýmhle způsobem. Toto je vyrobený z nějakého ocelového výčka, to není konzerva, je tam zase nalitý ten parafín a ten, ten proužek je vlastně dlouhý a je zmáčklej a vložený do toho, aby udělal takovouhle jako hvězdičku. Čili on, on, prostě hoří poměrně intenzivně a hoří kratší dobu, kratší dobu než by, když by hořila ta konzerva. A je to akrát tak na nějaké prostě uvaření, ohřání vody, uvaření nějakého jídla na poměrně intenzivním plamení. A nebo i když se chce člověk ohřát, tak má třeba půl hodiny nějaký prostoj, že jde někde v těch zákopech kousek dál a tam si můžou tři vojáci k tomu jako dřepnout a prostě ohřát si ruce. A nemusí to hořet několik hodin a stačí třeba půl hodiny, aby to poměrně intenzivním plamenem hořelo. Tohle je poměrně dobrá jako taky konstrukce. Když byste si ty svíčky vyrábili, tak je prostě otázka, která, která konstrukce vám bude víc vyhovovat. Vždycky je lepší mít, mít, třeba menší. Hodně, co se tam třeba uplatnili, já ji tady nemám, že to mi dát nechtěli. Tak jsou prostě svíčky, které, vyrábíjou, které se vyrábějí z pivních plechovek té plechovky se nechá zhruba jenom tolik, taky se tam, může se tam stočit vlastně tady tenhle ten, tady tenhle ten ta spirála, tam to za stolík nevadí, zalije se to hodně tím, hodně tím, parafinem a jsou z toho pak takové jako tablety, představte si tu, tu, ten spodek od té plechovky od piva, a zhruba takhle vysoké a to zapálíte a je to taková tableta místo třeba tujího lihu, je to tak akorát na ohřání třeba půl litru vody v nějakém hrnečku, dohoří to skoro až do konce, protože tím, že je to nízký, tak se tam jako krásně dostává ten vzduch i, pokud je tam ta spirála a ta, ta malá tableta, nebo nevím jak to říct, ta, malá svíce okopová z, té pivní flašky, tak se dá dobře použít i třeba v dřívkáčích. Pokud máte dřívkovej vaříč, anebo máte kombinaci vaříče na tuhejlích s dřívkáčem, tak v tímto hoří úplně výborně. Já ju tady nemám, ale jako asi ukázku nepotřebujete, můžete to vlastně zkoušet. Takže doma experimentujte, najděte si třeba případně nějaký nejlepší svůj svoji konstrukci a tu potom používejte. Je to, je to, lepší, když, když si berete sebou nějakou konstrukci, které věříte, než prostě když si něco experimentujete a berete si potom do lesa, třeba do lesa, něco, co nevíte přesně, jak funguje, jak tam bude vysoký plamen, jak dlouho to bude hořet. Asi je to jasný. To, co budete znát, to, co si vyrobíte sami, tak je to bezpečný. To, co budete znát, tak víte, co od toho můžete čekat. U těch svíček, tak jak jsem řekl, tam je důležitá ta psychologie, že ti lidi mají pocit, že něco dělají. Velká nevýhoda je třeba v té váze, jo? že pokud někdo vyrábí takovouhle svíčku, tak si vemte, že tam kolik je tam mrtvé váhy. Samotná ta konzerva je poměrně váží hodně, ten stočený papír taky není úplně jakoby lehká záležitost a ten nalitej, ten nalitej parafín, což je vlastně hlavně ta věc, která dělá tu, ten kalorický užitek, tu vyhřevnost, tak vlastně už tam toho prostě není tolik a táhnete takovouhle poměrně těžkou přes půl kila, nebo to je možná už i kilovka, nedokážu to dát, no vidíte, mohl jsem vám to zvážit, mohl jsem vám říct, kolik to jako váží, tak to táhnete někam, když oni jim to dovezou třeba dodávkou s nějakýma potravinama, tak jim, je to jedno, když si to odnesou 50 metrů někde v okopu a tam to potom použijou. A když byste si to chtěli dělat třeba jako nouzovku do nějakých, na nějaký výlety nebo nějaký, nějaký prostě cesty, tak je to poměrně těžká věc na to, kolik to vydáte energie. Nevydá to za stolik energie na to, kolik to váží. Takhle to Další věc je ta finanční náročnost. V tom Polsku, nevím, jak je to na té Ukrajině, jak, jak kolik tam oni mají jako přístup, třeba k tomu parafinu nebo to, ale v tom Polsku je běžný, že se schází o někde nějaký maminý a vyprávějou si a u toho třeba dělají ty svíčky, a oni normálně kupujou, kupujou prostě klasický svíčky, protože toho parafinu není, není jako tolik klasický svíčky, které nejsou úplně, úplně jako levná věc v obchodě se podívejte, podívejte vytáhnou z toho ty knoty, rozbijou to nějakým kladivem, nebo to rozsekají nějakým sekáčkem, v nějakým čajníku starým to vlastně rozpustí a potom to lejou do těch svíček. A ti ukrajinskí vojáci kolikrát říkají, že mají právě nedostatek nějakých svíček, nějakých běžných, třeba na svícení, právě v nějakém okopu nebo v nějaké zemlánci, a že by, že by kolikrát byli radši, kdyby jim lidi posílali jako běžné svíčky nebo nějaké hřbitovní svíčky, že vlastně na to svícení je to ideální a když, když by potřebovali tu okopovou svíčku, tak oni si umějí vyrobit taky, protože tam je prázdných konzerv spousta a tím, jak jim dováží různé věci v kartonových krabicích, tak i toho kartonu je spousta. A ono to taky původně vzniklo, že vlastně ti lidi to vyráběli, ti vojáci to vyráběli třeba v těch okopech a nikdo jim to tam jako nevozil. Právě když říkám, když třeba ten Wehrmacht měl okopové svíčky, tak to byly svíčky bez kartonu, to byly svíčky v takovém kartonovém výčku ale byl tam ten, ten vosk nalitej a uprostřed byl takový silný knot. Trošku mi to připomíná třeba dnešní zahradní svíčky, svíčky, anebo dnešní svíčky. Ach, dnešní svíčky proti komárům. Takže důležité je tam ten parafin a ne, aby tam byl nějaký karton. Koliká ta svíčka má větší, ta běžná má větší užitnou hodnotu právě proto, že krásně posvítí. Tímhle tím letím si moc neposvítíte, je z toho velký plamen, je z toho hodně kouře a jako svítí to samozřejmě taky, když je to ten plamen, ale když si chcete někde posvítit v nějakém bunkru, v nějaké zeměnce, tak je lepší mít v každém rohu takovou svíčku nebo jakoukoliv jinou. Já tady nemám teďka to a zapálit si čtyři svíčky a vidíte tam líp, než když by vám na stole hořila nějaká problematická okopová svíce v konzervě, která už potom právě když se dostane, když se dostane jako pod to, tak víc kouří, než svítí. Ten plamen je takový, že třeba najednou to vyskočí a přes půlku to chvilku hoří, pak to zase uhasne, pak to zase chytne nějaké jiné, jinou prostě část. Je to takový svíčka hoří stabilně a ne, nedělá takový, takový problémový světlo. Další věc, kdy ti vojáci upřednostňují radši svíčku než tu okopovou svíci, než tu konzervu, tak je, když se mají ohřát naprosto individuálně. Když ten voják sedí někde, nechci říct na hlídce, ale je vyloženě třeba v lese, na nějakým předsunutým stanovišti nebo v nějakém okopu a je zima a on je prostě někde skrčený, má třeba možnost jít na hodinku, na půl hodinky, na hodinku, na dvě spát, že vlastně třeba jsou tam ve čtyřech a dva, dva drží tu hlídku a dva jsou deset metrů za něma někde a můžou si jako lehnout, tak on se skrčí na ně toho okopu, na ně toho zákopu. Sedne si třeba opře se zádama o ten okop, aby aspoň trošku, aby byl aspoň trošku v suchu, aby to dá si přes sebe celtu nebo, nebo kurtku, prostě vojenskou bundu, anebo pokud má třeba pončo, tak si to dá jako přes sebe a zapálí si mezi nohama, trošku se rozkročí a mezi nohama si zapálí malou svíčku. A ta svíčka, víte, že se říkalo, že třeba iglu vyře i svíčka. A to není tím, že, že, by v iglu bylo, já nevím, minus 20 a když by si tam člověk zapálil svíčku, tak tam bude plus 20. Tam šlo o to, že, že ta svíčka byla schopná nějaký omezený prostor vyhřát Třeba lehce nad nulu, a už to bylo takový trošku přijatelnější do toho, do toho spánku. A to sam je ta svíčka. Když třeba sedíte jako voják v okopu a chcete usnout, dáte si přes sebe, dáte si přes sebe to pončo, který jde přes hlavu a na ty skrčené kolena, a v tom malém prostoru si zapálíte malou svíčku, tak samozřejmě ta svíčka, jak hoří, tak ohřívá ten vzduch. A i když je kolem vás třeba pod nulou, tak vy, vy vdechujete trošku teplejší ten vzduch, líp se vám spí, nenachladí se vám tak rychle vlastně ty dýchací cesty a i celkově to tělo se vlastně líp ohřeje, když si uděláte takovou kapsli, takovou buňku, vlastně, že tam máte ten teplejší vzduch. Ta svička nesmí být moc velká, jednak aby vám to nepropálilo, to, třeba to pončo, Jednak, aby z toho nebylo tolik těch splodin, protože i když ta svička je malá, je z parafinu, tak samozřejmě není to nic, není to nic zdravého, pořád vdechujete ty splodiny toho hoření vlastně ropný a samozřejmě je to rakovinotvorný, není to nic extra dobrýho, jenomže pokud jste v místě boju, kde můžete zítra ráno zemřít, kde můžete během týdne zemřít, tak úplně až za tu rakovinu třeba jako neřešíte. Chcete se radši ohřát, chcete se vyspat, aspoň trošičku, když máte třeba pár desítek minut nebo pár hodin a každý teplný stupeň teplného komfortu, když jste někde skrčení, tak je vám hodně příjemný. Na to se používají ty svíčky. Ta svíčka se může používat dlouhodobě, jsou kolikrát třeba ti Ukrajinci e, si řekli, ať se jim přivezou normálně tzv. hřbitovní svíčky, že ona se dá používat opakovaně třeba mnoho týdnů nebo mnoho dní, že to člověk třeba si zapálí půl hodinky denně, vydává to i nějaký světlo, takže to se to dá použít i k nějakému nouzovému prostě osvětlení, když si někde člověk na dně toho zákopu chce trošku přerovnat nějaké vybavení, podívat se do batou, tak ta svíčka samozřejmě hoří a je vidět. Když zase je to světlo spíš jako na škodu, tak se dá vlastně použít nějaká ta vyšší konzerva, kde třeba tahle ta svíčka úplně tam ideálně nepasuje, ale když je to menší a nebo potom odhoří, tak vlastně hoří ten plamínek dole, už to tolik nesvítí do boku, ale člověk, když si s tím sedne, dá si to mezi ty nohy, tak vlastně může si nad tím trošku ohřát ty ruce, dát si nějaký to pončo přes hlavu a vdechovat ten teplejší vzduch. Takže takhle se dobře dají používat ty svíčky. Ti Ukrajinci tam používají i třeba malinký, malinký hřbitovní svíčky, dělají si z toho tady takovýhle. Vlastně jsou čtyři, jsou čtyři normálně, normálně, u nás se tomu prostě říká v Česku hřbitovní svíčky. Někde, někde, to pro, prodávají jako švýcar, religína, nebo nevím, prostě, jak jsou ty různé názvy. A je to takhle, je to takhle spojený, dá se to nosit třeba ještě v nějakém papíře, nebo to dá se dát normálně do batou. A člověk, když třeba chce spát, tak si zapálí jednu. Když cítí, že třeba by to tepla snesl víc, tak si jich může zapálit víc, dvě, tři, ale hlavně si ty čtyři používají, že to člověk může si, může si to jako dát třeba mezi dva kameně a zapálit všechny ty čtyři a položit na to hrníček s vodou a záleží, jak je to jako vysoko, když je ten hrneček blízko, tak ne, že by ta voda začala vřít, záleží, když máte třeba titanový, který je hodně tenoučkej, a nebo prostě nějaký dobrý hrníček, tak samozřejmě může, může, dojít až k tomu, že ty svíčky to ohřejou do budu varu, ale většinou jde o to, aby člověk prostě mohl se napít aspoň něčeho vlažného nebo teplého, když má prostě kávu nebo je tam ve varnici čaj, který už prostě přes noc vychládl a člověk si to vezme a zapálí si tohle a dá si na to hrníček, tak to bude pít aspoň nějaký vlažný, když se jinak nemůže jako ohřát. Takže tohle je taky docela dobrá vychytávka, ty svíčky si takhle jako spojit a samozřejmě kdykoliv to, jde, kdykoliv to jde rozdělat a třeba se podělit s kamarádem nebo si vzít jenom jednu, když člověk zase sebou nechce tahat čtyři a když skutečně třeba řeší každý gram. Když ne, úplně si to nedovedu představit, Kdyby to tak bylo potřeba řešit, když je člověk v zákopech, tak to není důležitý, ale zase, když jde třeba na nějakou hlídku a chce si vzít skutečně jenom jednu svíčku, tak není prostě problém. Jak jsem řekl, tohle to bylo původně vyvinutý ty okopové svíčky, že se dělali ze zbytku. V dnešní době, když už to třeba budete vyrábět v Česku, nebo byste chtěli někam posílat nějakou humanitární pomoc, tak ti Ukrajinci to třeba úplně tak neřeknou, protože, jak říkám, jsou rádi, že jim tam něco dovezou a když už si můžou říct o různé věci, tak si říkají o daleko důležitější věci, než je tohleto. Ale v podstatě lepší... Já úplně nemám přehled, kolik třeba stojí svíčky, jo? ale třeba tato svíčka může stát kolem 60 korun v českém obchodě a do té konzervy, když by vlastně jako se rozpustí, tak se jich třeba vleze dvě a půl. Jo? nehledě na tu časovou náročnost, každý, kdo to dělá, tak pokud si vážíte nějakým způsobem svého času, máte to nějaký ekonomický jako zhodnocení, třeba nějakou vašu hodinovku, tak ano, samozřejmě můžete víkend dělat svičky, anebo víkend můžete jít na nějakou teda brigádu, když chcete lidem pomoct a to, co vyděláte na té brigádě, tak za to nakoupí nějaký potřebnější třeba věci. To, kolik ta to, svíčka ta vlastně vydáte energie, nevím, kterou má, vám mám vždycky ukazovat, to, kolik ta svíčka vydáte energie, tak se dá, tak se dá jako měřit kaloriema. A na to množství ceny, nebo prostě ta svíčka, pokud není dělaná ze zbytku a měli byste na to skutečně ty věci jako koupit, tak ta cena té svíčky ta kaloricky vychází daleko už, než když si koupíte třeba obyčejnou tuhej líh, prostě hexu, nebo nějaké nějaký jako drašilí, ten, ten drašilí, ten, ten, on je daleko kvalitnější, ten SBťácký třeba tady ukazuju, protože tohle to prodávám, tak jsem to jako chytl, jako abych vám to ukázal v tom porovnání s těma svíčkama. Ale kdyby třeba někdo chtěl těm vojákům poslat něco, jako pokud fandíte, fandíte těm Ukrajincům a posíláte jim třeba humanitární pomoc, nějaký zdravotnické prostředky a když by vás třeba někdo, vy vás někdo inspiroval, že jim máte udělat i ty svíčky, tak možná z mého pohledu je daleko jednodušší jim nabalit několik prostě desítek balení toho tujího lihu. Na to, na to, množství, co to auto tam musí výjist, tak vlastně jako na, na tu váhu, Těchto těch svíček, tak prostě ty tuhy lihy vidou daleko líp, protože vemte si, kolik tu konzervu, když tam odvezete, tak vlastně tu se tam, ta se tam zase musí někde vyhodit, ta se k ničemu nepoužije a ten, ten tuhej ten zhoří v podstatě, když bych řekl, že ten papír se potom taky někde spálí v nějakých kamínkách polních, tak ten je, jako bez zbytku, nevznikají z toho žádný další odpady, který se, žádný další obaly, které se převáží tam a zpátky. Takže z mého pohledu je relativně lepší mít i třeba ve svých preperských zásobách, ve svých zásobách na přežití, na krizové situace, tak než si dělat třeba doma ty svíčky, tak bych si normálně nakoupil tuhý hilí. A to je zhruba všechno pro tohleto video. Já se tady dívám, dívám, na počítač, měl jsem k tomu nějaké poznámky, ještě k tomu mám tady nějakých víc, víc jako věcí, ale to vám řeknu možná v jiném videu. Že, že, špatně hoří, to jsem řekl, že hodně záleží na té konstrukci použitý materiálu, jestli ta svíčka kvalitní nebo nekvalitní, to jsem taky řekl. Že, že, to dělá strašně velké množství sazí, které jednak škodí plicím a jednak vlastně, vlastně to vybavení, tak jsem vám řekl, že to kouří, jde to zahlídnout. Řekl jsem vám to sabotáže, nikdy nevíte, kdo to dělal, jakou nepříjemnost vám tam mohl nachystat té svičce. Že ten tuhý líh je lepší vyhřevností, je to můj osobní názor, vyzkoušejte, vyzkoušejte prostě, chce k tomu přistupovat nezaujatě chce si říct, kolik mě to stojí energie, kolik mě to stojí času, kolik mě to stojí stupně ná, nákladu, pokud to nedělám vyloženě z nějakého odpadu. No a to je asi všechno. Mám tady ještě oheň z 15, který nás učili na ruském výcviku ze sádla a zkusu látky. Dali se použít nějaký zdechliny, to vám někde ukážu, mám, mám to nachystané, že vám to ukážu prakticky. Kamarádi, děkuji vám, že jste mě poslouchali. Teďka bych vás chtěl poprosit, poprosit. Chtěl bych vás poprosit o podporu, pokud se vám tohleto video e, líbilo, e, zdálo se vám to zajímavé a můžete mi poslat pár 10 na kávu, tak na konci tohoto videa tady budu mít číslo účtu. A hlavně bych vás chtěl poprosit, jestli vás zaujalo třeba i ty tuhy líhy nebo tak, tak vás poprosím navštívte mě v mým survival shopu vlkodlak.cz, dám tam teďka na ty paliva slevy. Několik dní po tomto videu, abyste si případně mohli doplnit zásoby po zimě. Mám tam nastavený slevy i na spoustu jiných věcí. A to je asi všechno. Přijďte mě tam podpořit. Děkuji vám, že jste mě poslouchali. Pokud k tomu tématu máte co říct, napište mi to do komentáře. Velice rád si to přečtu. Já z těch vašich komentářů čerpám i jako další inspirace, k čemu se mám třeba vyjádřit v těch dalších videích. Takže prosím hlavně tematický komentáře, pokud chcete řešit nějakou politiku, nějakou nenávist, ať k jedné nebo druhé straně toho konfliktu to jde mimo mě, já mám takový založení, nechci říct, že žoldáka, protože to už je, to už je sprofanovaný slovo, ale nesnaž, nesnažím se vnášet do toho konfliktu do žádného emoce, snažím se z toho vytěžit co nejvíc nějakých praktických věcí a ty vám případně předat a to je asi všechno. Děkuji vám, že jste mě poslouchali, čekám vás v tom Army Shopu, napište mi váš koment, mějte se, kamarádi, mějte se, ať se vám daří, ať se vám daří. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštívte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.